Pane Balšínku, nechme teď tady stranou ty aktuální kauzy. Pojďme se podívat zabrubně na politickou situaci. Jsme uprostřed léta. Připomeneme, že sněmovnou prošla lehká důchodová reforma, respektive spíše penzijní změny. Prošel taky vládní úsporný balíček. Kdo je teď podle vás politicky, když velmi odlehčím, nejvíc v pohodě? Hnutí ANO, zcela jednoznačně. Myslím si, že ve velkých problémech je ODS, která doplácí na to, že ustupuje svým koaličním partnerům a i partnerům v rámci Spolu. Z preferenci je zřejmé, že do velkých potíží si dostává KDU ČSL. STAN se nespamatoval ze skandálu, který měl z podzimu loňského roku. Ale jsme v polovině funkčního období vlády nebo v polovině funkčního období sněmovny. Je běžné, že v tomto období vládní strana nebo koaliční strany ztrácejí. Ledas, co se ještě může změnit, bude jako klíčové, jak se vláda vyrovná s inflací, kdy se očekává, že bude klesat. A uvidíme, jak zafungují její úsporné balíčky, které navzdory obstrukcím ve sněmovně prosadí. Je to sice neoblíbená otázka, ale když jsme tedy v polovině funkčního období vlády, tak jaké byste jí vystavil ve svědčení? No, vláda je poměrně pasivní, aspoň co se týká té domácí politiky, ale v té zahraničí je relativně úspěšná, je úspěšná především třeba v otázkách, jak se postavila ke konfliktu na Ukrajině, ale v té domácí politice je hodně pasivní a napadá mi taková hříšná myšlenka, že to někdy jako dobře, když ti politici do toho moc nezasahují, že ty problémy se mohou vyřešit sami. Ale co je největší problém vlády, je komunikace. Je zcela jednoznačně. Roztříštěná komunikace a je naprosto evidentní, že nejvíc z toho ztrácí ODS na úkor koaličních partnerů. Tak to je myšlenka, tak i vysvědčení Dalibora Balšínka, který zůstává hostem pořadu K věci. Vy jste před malou chvíli zmiňoval, že nejvíc takzvaně v pohodě aktuálně hnutí ANO, tomu mimo jiné průzkum společnosti Median přisoudil v případných sněmovních volbách 35,5%. Odráží se v tom podle vás už nespokojenost občanů s tím vládním konsolidačním balíčkem a chystanými reformami? Zcela jednoznačně je taky jako zřejmé, že možná, že v centru nebo v hlavním městě v Brně, v hlavním městě a Brně, ne, že by už bylo Brno hlavní město, to bych fakt nechtěl, není ten pokles životní úrovně tak dramatický, ale i poslední data z Českého statistického úřadu uvádí, že klesá spotřeba, že lidé šetří, absolutně dochází skutečně k velkému poklesu životní úrovně. Týká se to možná 60-70% populace a to nepochybně voliči spočítají vládní koalici. A stále častěji také lidi napadá otázka, s kým by ale případně hnutí ANO mohlo vládnout. Tak napadá vás, s kým by hnutí ANO mohlo vládnout? Tak víme, že z výsledku posledních parlamentních voleb, že vláda vznikla na základě i významné souhry náhod. To znamená, že se tam nedostala politická strana Roberta Šlachty, nedostala se tam ČSSD. To skutečně záleží na tom, jak dopadnou ty menší strany, které můžou významně ovlivnit ty potenciálně koaliční počty. Ale už teď se objevuje v rámci ODS hlasy a v ODS síly hlasy, které jsou nespokojeny s tím, jak ODS ustupuje. A na to konto se objevují i úvahy o tom, že by příští koalice mohla být na půdorysu ANO a ODS. Ale to je skutečně velmi předčasné. Ale je určitě zajímavé, že tato myšlenka se objevuje, že se objevuje seriózně, že už se nesetkává s takovou absolutní hysterií, že s Babišem nikdy.
Takže myslím si, že to bude určitě taky nějaká varianta. Na to jsem se právě chtěla ptát, když například Andrej Babiš i v médiích s odpuštěním pochlebuje například Janu Skopečkovi z ODS nebo kvituje činnost jeho českého hejtmana Martina Kuby. Někteří členové ODS, například Jan Zahradil, to také vlastně sledují a vnímají a hodnotí pozitivně. Tak myslíte, že skutečně v pozadí probíhají nějaké námluvy a že je to reálný scénář do budoucna? Námluvy, to bych určitě neřekl, ale testuje to. Testuje se to, v ODS je nepochybně křídlo, které by preferovalo určitě spolupráci s ANO více než se současnou koalicí nebo s TOP 09. Uvidíme, zda to křídlo bude sílit. Uvnitř ODS na posledním zasedání vedení ODS nebo výkonné rady zazněly kritické hlasy k tomu, že ODS je významně okupávána svými koaličními partnery, jak ze strany Pirátů, tak ze strany Starostů, a že ODS by se měla mnohem víc vymezit. Mluví se o potřebě toho, aby Petr Fiala našel z nějakého zlého muže, a je možné, že jim může být Jan Zahradil, který bude říkat nepopulární věci a bude tak trochu odrážet jako tu kritiku. Nemyslím si, že by aktuálně probíhaly námluvy, ale vysílají se testovací balonky, které můžou ukázat na sílu toho potenciálu. A ještě jedna věc, a vy už jste ty strany některé vyjmenoval, ale já zmíním třeba TOP 09 nebo Hnutí STAN, ostatně i Lidovci, když se podíváme na jejich výsledek v těch průzkumech, tak oni nejenže někteří balancují na hranici 5%, pak jsou tady Lidovci, kteří mají v těch průzkumech sotva 2%, tak jsou už tyhle strany opravdu odkázané právě pouze na existenci v rámci nějaké koalice? Zkrátka, že potřebují tu silnější ODS nebo nějakého partnera? No, za současné situace to vypadá tak, že tyto strany by se nedostaly do poslanecké sněmovny, pokud by nebyly v rámci koalice Spolu. A první test toho, zda bude Spolu pokračovat, a Petr Fiala, jak známo, je příznivcem toho spojení. Prvním testem budou evropské volby, tam se ukáže, jestli ODS půjde sama, zatím ty názory převažují, že by měla jít sama. A bude taky klíčovou otázkou, zda potom do parlamentních voleb za 2 roky půjde ODS jako Spolu anebo jako samostatná strana. Ale to ukážou fakt ty nejbližší jako měsíce a to, co se bude dít na politické scéně. Mm-hmm.